Jsem se tady pan Odvárka, je, jsem rád. Štěpán Konzales zde taky. Prosím? Štěpán Konzales zde taky. Taky. Já jsem si říkal, jestli jste tady, že se ozvete. Ale jsem rád, že jste tady. Štěpán Konzales jste říkal? Ano, Konzál. Konzál? Ano. Konzales by bylo lepší, no to nevadí. A prosím vás, tady pár takových zpráv, které na začátek roku jsou docela dobrý. Firmy na D47 fakturovaly neoprávněně miliony, peníze však vracet nemusí. No tak, hlavně, že peníze vracet nemusí, že jo? To by bylo nepříjemný. Leden bez alkoholu prospívá játrům, cholesterolu i tělesné váze. Nevím, jak je to s únorem, ale leden bez alkoholu je takhle dobrý, čili vydržme to. Tady. Chcete si sex doopravdy užít? Probuďte v sobě ženu. Já s tímhle mívám problém, to se přiznám. A někdy jako zásadní. Měl jsem pár chvílek kratoučkejch, ale jinak vesměs mě to nejde. A tady, ať se přísedící ironicky neusmívá, stěžuje si pan Rád, soudci. To mě připomnělo trošku tu korejskou popravu strýce tam toho vladaře, který řekl, že tleskal vlažně. To se mi zdá, že už máme malinko poměry z Asie. No, ale to myslím pro leden stačí.